Takže já vás zdravím, pánové, u prvního videa na tomto kanále, no a začínáme tady kariéru vlastně s dvouma jezdcema, no a je tady se mnou Štěpán. Čau čau. No a vybrali jsme si jako první tým, tak jsme si vybrali V-Carb, jezdíme oba dva za jeden tým. Takže doufám, že to bude nějak jakože zajímavější. No a my se vrhneme na první cenu v Bahrajnu. Teďka můžete přece vidět vlastně celý kalendář, který nás čeká. Máme tady 16 závodů. Hnedka, dáme pane, vlastně poprosím o like a odběr, protože také za začátku to je docela důležité. No a my se na to asi jdeme vrhnout. Dáme pane, takže můžeme teda vidět rozvržení závodního víkendu. My se vrhneme do prvního tréninku, vždycky si dáme jeden trénink, poté dáme kvalifikaci a pak závod. A jdeme na to. No tak jo, už tady sedíme před tréninkem na první závodní víkend. No a asi se do toho hnedka vrhneme, dáme si pár pokusů na to, abychom věděli, co máme čekat od tady toho okruhu. No a pak se vrhneme do kvalifikace. Tak jo, už se tady na konci svého prvního pokusu v tréninku. Okruh mi docela sedí i na těch hardech, zatím si jako docela nestěžuju. 1.33, určitě bude možnost vylepšit na těch softech, takže ještě zkusím to zajet se softama, ale podle mě dobrý čas na to, že mám hardy. Tak jo, Štěpán taky už dokončuje první pokus. Ten bude 100% lepší, je tomu tak. 1.33.2. O kousek teda. Já jsem podíval tu zatáčku, víš? Jo. Tak jdeme na to. Druhý pokus v tréninku. Jdeme si to zlepšit. Kámo. No. Ne. Mně se zase nefunguje zatáčení, ty vole. Co děláš, jo? Se připojit na kabel, ne? Já jsem se připojit přes kabel. Přes kabel. Já jsem se zase neuvědomil, no. Píči. Tak jo, tady to by mělo být brutální zlepšení, ale 1.31.6 to není úplně nejlepší čas, tam jsem ztratil, protože tam je Guan Yu Zhou bohužel v posledním sektoru trošku vybrzdil. Já už je box. Box in this lap. Box in this lap. Do píči, vole. Dobře ty. Mně se odpol ovladač, výborně. Jdu se ho měnit. Stop the cap. Stop the cap right now. Stop the cap. No bullshit, bro. No tak jo, máme tady za sebou tréninky. Alex Albon 4. na Williamsu, to je jako hustý. Ale jinak Hamilton 14. Tyhle, co to je, kámo, tyhle, no jako ty Leclerc poslední na Ferrari. OK. Se zrovna se také bude vypadat v kvalifikaci, na kterou se jdeme teďka právě vrhnout. Se přede mnou, kámo, to máš to dřív. Protože jsem prostě lepší, víš co? Jo, ta hra už se poznala, jo. Tomu ver. A teďka tady je McLaren, auto, tak musím dát přednost. To jsem kreten! Ty jsi píča, kámo. Teď jsem tam, kámo, špatně najel, ty vole.
Je dobrý, že za tady to nemůžu dostat penalizaci, jako na mé bráli tě, kam by za tady to dostat penalizaci kratem. Ty magore. Kámo, tak ty jsi pochcalé, ale ty vole, jezdí normálně, ty vole. Já jsem myslel, že mi uhejbáš, kámo, tak jsem to projel. Ne, já jsem do ty zdačky taky nejíždím, já jsem si taky naberu čas vždycky, že jo. Ty si takhle do té zatáčky nejíždíš. Nechám tu místo, jeď si přede mě, vole. Nechám si do toho takovýho blázna, jako seš ty. Tak jo, už teda oba dva se blížíme do finiše se svým časem. Já jsem docela spokojený. Ale uvidíme, jaký čas to nakonec dá. Ty, tak jako ta poslední zatáčka úplně nevím, no jestli to byl dobrý čas, nebo jestli to bylo dobrý projetí. Uvidíme. Je z toho druhý místo pro mě. Kolikrát jsi sedmá? Já to nevidím, to jsi sedmej. Dík moc, no. Ty vole, nazdar, kámo, vteřina a půl, ty vole, kámo, dobře ty. Kámo, pojď, dávej to, seš 10. zatím, ale to bude zlepšeníčko, kámo. Pojď. Dělej, jeď. Spadlo teďko do prdela. Vteřiny. Čtvrtý, kámo, dobrý. Kurva. Kámo, čtvrtý je dobrý, ale. Já jsem vzal teďko tu značku blbě, já jsem ztratil hrozně moc, kámo. Ty vole, kámo, S benzínem šetřit, že jo, hodně. to je škoda. Ale kámo, to byl docela dobrý čas, ty vole, jako. Tak jo, nám pánové, pojedeme ještě teda na nějaké to zlepšení. Máme volnou trať před sebou. Je tady s náma teda ještě McLaren jeden. No a jdeme na to, dáme pánové. Držte nám palce, Štěpán jede hnedka za mnou. Ten tamto zlepšení má v poslední zatáčce. Tak uvidíme, jestli to dokáže dotáhnout. Jdeme na to. Kam já ani nedejchám. Já taky ne. Posledních 5 minut. Kvalifikace. Vezu půl sekundové zlepšení, dámy a pánové. Jestli teďka neposedu v té poslední zatáčce, tak to bude dobré. Yes. Přičítá se mi čas. Už zase se mi odečítá, tyhle teďka dělej. Jo. Let's go. 1:30,2. Tak teďka už čekáme na Štěpána, jak to dokáže dojet. Prosím, dej to. Kamaráde. Yes! Let's go, kámo. Kamaráde, vole. První řada pro V-Carb, zatím. 4,5 minuty do konce, kvalifikace, vypadá to neuvěřitelně. Poslední zatáčka. Luxusní. Let's go, kámo. Yes. Druhý mezičas 39,0. To je horší než my dva dohromady. No počkej, on to možná, ne, dal horší čas. Tak jo, poslední zatáčka pro Maxe Verstappena. V této kvalifikaci tento může rozseknout a bude z toho první místo, to si dělá prdel. Kámo, my jsme druhý a třetí. Já se nebudu smát a nebudu říkat, že jsem to věděl, kámo, já to úplně věděl, vole. To je takový magor, kámo, prostě. A dobrý to je, hele. Tak nemáme tady jakože nějaký jako velký překvapení, až teda na nás dva, jo, to je... Plus 0,78, kámo, tak ty jsi blázen. Ty krás. To je fakt crazy. Dámy a pánové, máte se co těšit, protože teď konc přichází velká cena Bahrajnu.
Tak jo, dámy a pánové, sedíme už ve voze. Za mnou hnedka Štěpán, ty vole, no a jdeme se na strategii. Tady už to dáme, protože v 8 koláčku tady zajedeme do boxu. Tady bych tady nic nehrotil. Jakoby je možný, že kdybychom natáhli ten červený stint, že potom to můžeme zkusit i dát na žlutý potom. Můžeme to jakože přepnout, ale máme možnost tam pak dát i žlutý. Uvidíme, jak teda bude velký opotřebení. Kdybychom to vydrželi takového 9. kola, takže bychom jakoby jeli v 9. kole do boxu a pak přežili na žlutý. To si myslím, že by mohlo být jakoby docela dobrý. Já už jsem teda ready. Tak jdeme tady na formační kolo. Max Verstappen to teda zahájí. No a jdeme na to. Protože já bych Verstappena neutrhnul. No jako když si budeš věřit, ty vole, tak ti ho tam nechám, ty vole. To seš kreten. To seš kreten. Sorry, omlouvám se. Já jsem přesně věděl, že se tohle stane, že nás tam hodí automaticky, protože my jsme idioti a narazíme do sebe. No asi no. No nic, tak teďko si počkáme, až oni dojedou, já jsem se zrovna usazoval v židli a nečekal jsem že to tak šlápnete. No nic, teďko si tam počkáme, až dojedou, no a pak to odstartujeme. Tak jo, jdeme na to, dáme a pánové, první závod v Bahrajnu, bude za chvilku odstartovaný. Světlo nám za tím odstartováno, tyhle Verstappen, kamo, jak tyko se mi to ukázalo, že má, no jasně kamo, měl špatný start, jak debil. No absolutně do píči jsme ho poslali, kámo, Verstappena blbýho. Ne! Kámo, já jsem to viděl v tom zpětňáku, jeď, dávej. Výborně, kámo. Výborný start. Tohle to bylo, no že ty mě uvidíš, že jo. Ty budeš ale potřebovat na obranu DRS, že jo, ale ode mě. Budu potřebovat, no. Tak já trošku zvolním, zase trošku. Jsem úplně nervózně, že to nemusíme dostat, jo. Ten start jsem vůbec nepovedl tomu Verstappenu. To se má povedt, kámo. Verstappen měl strašně debilní start, kámo. Měl, absolutně. Si to ještě zahřeju trošku, víš co? Dobrý, pojď. Je to se to nenalezím v táčce. To bylo těsný, jsem musel hodně probrzdit teďka. Já jsem to viděl, no. Tak jo, končíme ta první kolo. Zatím se nám daří úplně výborně, tyko bude ta povolené DRS-ko, tak hlavně se Štěpán za mnou musí držet. Aby měl na obranu, tyko trošku ubrzdím, protože je tady detekční zóna na první DRS zónu. Pojď. Takže by si měl mít DRS-ko teďka. Máš ho? Jo, mám. Dobrý. Na ten Verstappen se mě tlačí jak svině, kámo. Mám DRS-ko. Let's go. No ty musíš zdrhnout, že jo, z toho DRS-ka. Potom až čím z toho zdrhneš, tak já ti pak ujedu. Ty vole, ne, já jsem to viděl. Nemůžeš. Moc brzo jsem pustil brzdu. Pojď, dojeď mě. Pojď sekundu. Dám baterku. Výborně. Let's go. Dobrý. Hele, klidně, běž pak přede mě. Klidně. Když budeš mít dobrou rychlost, tak pak běž přede mě, klidně. Ty vole, ten Norris... Na DRS-ko mě jde, bere mě, Verstappen mě bere. Ne, kdo mě bere? Norris mě bere. Ty vole, bacha, hele mě taky. Počkej, já ho trošku vyvezu. Dobrý, pěkně. Hezký. Jsem za tebou. Máš DRS-ko, jo, dobrý. Nemám. Nemáš, ty vole. Teď jsi na DRS-ku pak, asi podle mě jo, ne už. No od Verstappena. Já jsem až za Verstappenem, že jo. Jsem třetí. Ty vole, tak to jsi mě poslal dopředu úplně zbytečně. Vole, v pohodě. On na tebe půjde. Yes. Ta táčka se mi povedla, kámo, teď mě fakt nevyžene.
Dám baterku, ujíždím mu. Ujeď mu nad sekundu, kámo, nejlíp, jo. Já se snažím, no. Aby neměl DRS. Jdu na krev s baterkou, jo, jdu na 20% teďko. Já nemám žádnou baterku teďka. Jsem si úplně vyplejtval, kámo, už. Jak jsem s tím Verstappenem. Teďka ho tam zkusím poslat. Ano. Je teďka vedle mě někde, nevidím kde. Dobrý, je za mnou. A mám ještě DRS-ko. Ujíždím. Ale Verstappen je na sekundu, kámo. Je mimo DRS-ko. Jeď. Já se snažím to dřít. Tak to dři, jo. Kam jedeš, ty vole? Já jsem zpomalil moc, sorry. Přijeď mě. Ať uhnu. Dík. Pojď. Máš DRS-ko? Ne, já mám. Ty máš, já ne. Ty vole. Je to hodně probrzdil. Spíš jsem tu zatáčku až moc utah, ty vole. Šel jsem dřív do zatáčky, no. Hele, ono by šlo jít do pitstopu už příští kolo. Dát prostě undercut. Prostě dřívější pitstop. Kolik, jak to mám? Nejhorší pneumatiky mám 30-27. To mám zadní. Ty vole, kámo. Já jsem si tam bál vědět, abych tě nerozsekal, kámo. No, já jsem tě právě že viděl v zrcátku ve zpětným, tak jsem ti tomu hejbal. A tak pak se podívat ty pneumatiky, jo, jak to máš? No, na rovince se pak podíváme, jo. Jo. 44% mám. Počkej, teď se podívám. Já mám 35, kámo. Hele, můžeš jet už v tady tom kole. Jestli cítíš, že už je to jakoby, že už nemáš takový tempo, tak můžeš jít už v tady tom, protože ty hardy ti vydržíš 100%. To je v pohodě. Je to jde normálně, já se s tím teď ještě vím rady, takže je pohoda. Teď jsem byl. Teď jsem to trošku použil. Jeď. O, žluté vlajky ve druhém sektore, ok. Tam nějaký ház, kámo. Je v prdeli. No. Pojď. Kevin Magnussen je mimo. Tak. Jak to děláme s těma pitstopama? Asi půjdeš ty, protože seš na tom hůř, máš horší životnost pneumatik, tak půjdeš ty první, jo? OK. Tak já jdu první, už mohu cyknout. Můžu tohle kolo pít, jo? Jo, dej si box dislap. Tak zajď do boxu. A já teďka jdu ujíždět. Pit in dislap. Ty jsi dostal 10 sekund penalizaci. Co si děláš, prdel? A já brzdil, kámo. Kámo, já brzdil normálně. Hele jo, to naženem. V klidu, jo. Hlavně v klidu. O prdele, ty vole. Box dislap. Tak máme zahlášeno vjezd do boxu. DRS-ko mi ne, hop, No hele, jakoby mně se to může stát taky, kámo, že ty konc dostanu penalizaci, vole. Jasná, vole. Takže že to dneska zjí úplně pořadí, že jo? No právě. Tak je dobrý, hele, dal jsem to. Vypadá to, že Verstappen jde za mnou, zbytek startovního gridu jde za mnou do boxu. No, Hülkenberg, kámo, beru ho. Výborně. Podle mě špitnul na té rovince, jestli mi dej DRS-ko.
Tak jo, jdeme na to. Štěpán jako v poslední zatáčce. Uvidíme. Vyjedeme vedle sebe, kámo. Já easy. Jo, sej za mnou. Pojď na brzdy. Hülkenberg dole, jo? Viděl jsem ho. Hlavně se neroštípej, jo. Já jsem to jdu. Ale počkej, já ti tady trošku zvolním, ať dostaneš DRS-ko. A ti ujíždíš na těch 10 sekund. Dobrý. Můžeš. Pojď. Já to musím ale, kámo, zahřát ty pneumatiky, kámo. Tak ty hardy, kámo, ty jsou takový těžký, ty vole, prostě. Prostě jakoby nesedíme to moc v těch zatáčkách. Dobrý, ale dávám to. Pojď, jeď. Já nevím, jestli bych měl udělat to, se postupně zpomalovat až k Verstappenovi, abych s ním bojoval. Tím pak, že jo, se zpomalíme. A ty budeš mít šanci prostě těch 10 sekund nabrat. Hele, jak to je vypadnou. Já nebudu používat vůbec DRS-ko za tebou. To je těch 10 sekund je hodně, ty vole, ale... To nefitnu, že jo? A do 20. se to snad dá, no. No to jo, to určitě. Se podívej, jaká tam je mezera potom, kámo, tam je velká mezera, vole, mezi nimi potom. Tam se do toho určitě vlezeš. Když jako podle mě to nebude, no, 50. místo, tamhle to. Co se děje? Nevím. Ferrari. Myslím, že je zelená vlajka. Ne, Mercedes nějaký. To je Lewis Hamilton, který končí v závodě. Zdár. Je to druhý odpadlík za těchto 13 kol. Tak to je crazy, kámo. Ty vole, jeď, ty vole. Lewis Hamilton končí. Ty vole, OK. Tak to je crazy, no. Kurva. Ta zatáčka jako dělá problém, nevím proč. Se stává. Ne. Ty vole, kámo. No. Jakoby ne, ale prostě já jsem tě viděl, kámo, úplně jinak, než jsem chtěl, ty vole, a... Tak úplně jinak, než jsem chtěl. No prostě, no nečekal jsem, čekal jsem, že pojedeš úplně jinou stopou, takže jsem to bral spíš jako na vnitřek, protože ty jakoby spíš jakoby jezdíš po vnějšku, ty zatáčky, tak já jsem to bral na vnitřek, ale kámo, ty brzdy by mi to nedali, kámo, abych to nedobrzdil, takže jsem, kámo, prostě s tím volantem prostě šel do prdala. Moc brzo jsem teď třeba brzdit, kámo, bravo, to vůbec nejde. A co je ten Verstappen, kámo, to vypadá jako kdyby mě nechtěl dojet, ty vole. Teď mě rozhodil do rubník, ty vole. Jsem viděl. Mám pocit, že už mi začíná víc klouzat v těch hardech, jako. Se pak podívej, kolik máš procent. 19. OK. Ty vole, mám ty vole, ty super vyjel. Počkej. Dobrý, budeš pod sekundu, doufám. Máš DRS-ko? Jo, mám víc. Dobrý. Tyhle, ten Verstappen se k nám přibližuje, kámo. Myslím si, že se přibližuje Verstappen, kámo. Důležitý je, že my mu uvidíme a že máme ta náskok, protože máme 3 vteřiny náskok v pernamentě, nebo vteřiny. To ano, ale nejlepší by bylo, kdybychom měli třeba 10, to. To asi 10 vteřin úplně nedáš. No to ne, no. Tyhle, kam furt jezdíš, tyhle, do jakých záhonků, tyhle? Sekáš trávu, ty vole. Čekám, no. A ty se určitě laguješ občas, že jakoby jsi někde a pak tu pak přesuneš, kámo, z místa na místo. To mám u tebe taky, no. Občas. Pojď. Musím hlídat ten čas, jo. Dobrý už. To už budou skoro 4 vteřiny, jo.
Vypadá to dobře, no. Blížíme se k 5. Jakoby já to vidím, že 5. Jo, kámo, hej, mně přijde, že Verstappen ztrácí tempo, kámo. Ztrácí, jo. Tohle to Verstappen nedá. No. Kámo, ty vole, teďko jsme, kámo, mě tady něco říká, vole, o špatných senzorech, kámo, je to do prdel, kámo, se špatnýma senzorama. Engineer quiet. Jsem mu zavřel hubu, vole. Nebude tady na mě furt kecat, vole. A pak kdo to tady rageuje, vole. Kamo, ne, ale prostě já jedu a najednou, že prostě, no špatný senzory máš. Mě to jako říkal taky, vole. A koho to zajímá, vole? Nebo Prostě. ty do toho mluvil, takže nevím, jestli mi říkal to samý co tobě, já jsem moc nerozuměl, ale on mi to říkal taky, ne. Ale jestli se to budeš cítit, tak mi pak předjeď, jestli chceš. Právě se blížíme ke konci. Tak prostě pak už ujížděj, vole, pak už. Zavadí to první, co můžu nechat, že jo. No takhle, no jakoby takhle. I když já budu za tebou, tak stejně ho získám. Protože máš těch 10 sekund, že jo? Takže mi to je jedno, klidně tě můžu pustit. Jak chceš. A hlavně ať máš to DRS-ko, vole, ať ujíždíš. Tak nám pánové se blížíme do finiše. 1,5 kola nám zbývá do konce velké ceny Bahrajnu, teď tady asi nás výhra nemine, ale musíme jako proštěpáme ještě těch 10 sekund, nejde nabrat. Hele, u mě to vypadá, že by si měl být 5. Že by si měl to stihnout ještě před Piastrym. Uvidíme. Jako radši vyžíme pak baterku na té předposlední rovence a uvidíme, co bude. Já tady musím trošku ubrat. Tak jo. Budeme víc, že do posledního kola. Na baterku a vemu ji celou vlastně. Jo, dej celou, pak ji vypni na tu, na rovinku. Na rovinku ji vypni potom. A i když jako by se ti stejně bude furt jako trošku používat. Tak jdeme na to. Nájezd do posledního kola, velké ceny Bahrajnu. Poslední kolo, to je, to jsem to vidí. Tak jo, vypadá to, že Štěpán by se měl dostat na to 5. místo, což oba dva vozy v top 5 by byly úplně jako parádní do poháru konstruktérů. Uvidíme, jestli bychom byli lepší než Red Bull, to pak uvidíme. Ještě tam byl docela fight s tím Leclerkem, protože Leclerc tam furt tam přeskakuje 11-12. Takže fakt nás od dublu, kámo, nás obere, ty vole, 10 sekundová penalizace, kámo. To je taková škoda, ty vole. Jo, to je no. Tak jo, poslední 2 zatáčky. Tady už je to jasný, dámy a pánové. První velkou cenu ovládli V-Carby. Je to tam. Let's go. Yes. Yes. Dobrá práce, Kajo, dobrá. Ty vole. Ty budu teda já, když mám tu penalizaci. Doufám, že budeš 5. Na 4. místě, Ty kamaráde. vole, let's go. 4. místo. Cože? 4. jo. Kámo, let's go. PS je... Řídíš ne, jo. Jo, driver of the day, ty vole. Je to tam, V-Carb bere první výhru v sezóně. A tady to vypadá, že bychom měli víst i teda pohár konstruktérů zatím po prvním závodě. To bychom měli víc, no. Když já jsem 4. a ty jsi první, tak podle mě ten pohár dostane nejvíc bodů, no. Já nevím, no, podle mě jakoby druhý bude Verstappen a 3. bude Perez, což jsou Red Bully. Ale nevím, jak to tam je s těma bodama, no. To taky netuším. Takže tady ta velká cena byla v režii Akademie Red Bullu. Vlastně Akademie Red Bullu obsadila první 4 příčky, což je jako to je fakt jako crazy, ty vole. No, jako fakt hustý. No tak jo. To s tím nedělám. Yes, kámo, vedeme o 5 bodů před Red Bullem, kámo. Dali jsme to, kámo.
Zatím vedeme. Let's go, kámo. Ty vole, cože? Počkej, tak to ne. Co? Mercedes je bez bodů, kámo. Mercedes neuhrál. Když dáš v tom hlavním, jak víš tu tabulku, tak když dáš standings, tak tam vidíš nejdřív jakože pořadí jezdců a pak když si překlikneš, tak je tam konstruktéry. A Mercedes je bez bodu, Mercedes je 6. No já to mám Hamilton to nedojel. Hamilton to nedojel, že jo? A Russell je 11. Tak to je husí, ty vole. A nějaké překvapení. Se to moc nepovedlo, no. To ne, no, ty vole. Takže máme tady 2 odstoupení v této velké ceně. Nejdřív Kevin Magnussen a poté Lewis Hamilton. Bůh ví, jak by to dopadlo, ty vole, kdyby jeli. Kdyby pokračoval Hamilton. Tak jenom, pánové, právě teďka jste viděli první závodní víkend v Bahrajnu naší kariéry. Podle mě se nám to docela povedlo. Rozhodně to byl dobrý závod, bavilo mě to. Příští nás čeká ta Saudská Arábie, což je o dost těžší okruh, takže určitě se na to musíme psychicky připravit. No a mě už nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za to, že jste tady to video dokoukali až sem. Určitě se pesete like, odběr, aby vám neunikl další závodní víkend ze Saudské Arábie. No a my se s vámi, dámy a pánové, loučíme, mějte se krásně a zatím čau čau. Taky si mějte, čau čau.